Tak to už je lepší, chlapi, no to je hrozný, já vůbec nic neslyším. No, tak teď už je to lepší. Tak, ještě jednou dobrý den u dnešní online hodiny fyziky. O čem to dneska bude? Sami vidíte, bude to o zvuku. Tak, co to je zvuk? Zvuk patří do kapitoly zvukové děje a my si zkusíme říct něco o tom, co to zvuk je, navázat na předchozí kapitolu a možná bude úplně nejlepší, když si na úvod trochu zopakujeme. Takže já jenom zopakuji, co jsme si říkali v předchozí lekci. Bavili jsme se o vlnění a říkali jsme si, že vlnění je šíření kmitu prostředím, že může být podélné a příčné. A nás v tento okamžik teď bude zajímat jenom tady ta jedna část, a to je to podélné vlnění. Takže můžeme si říct, co to vůbec zvuk je. Zvuk je podélné vlnění a není to ledajaké vlnění, je to vlnění, které má frekvenci od 16 Hz do 20 000 Hz, neboli do 20 kHz. Co to znamená? 16krát za sekundu proběhne kmit až 20 000krát za sekundu. Ten kmit je ta situace sem, tam a zpět do té rovnovážné polohy. Tak, co je zdrojem zvuku? Tak jsou to jakákoliv kmitající tělesa. Pramení to z té povahy toho vlnění, že vlnění je kmit šířící se prostředím. Takže jakékoliv kmitající těleso. No a pro nás jsou ta nejběžnější tedy hlasivky, což je orgán v hrtanu. A toto jsou ty hlasivky. A když prochází proud vzduchu přes hlasivky, tak je rozkmitá. Takže vypadá ta situace nějak takto. A tím, jak se rozkmitají ty hlasivky směrem nahoru a dolů, tak vydávají tón lidský, jakýsi základní hlasivkový tón, který se později díky dutinám projeví typickým hlasem každého z nás. No a nebo druhým příkladem může být struna u jakékoliv kytary, hously, která, když se rozdrnká, tak vám začne takto kmitat. My už jsme si i v předchozí hodině říkali, že se jedná o stojaté vlnění. Každopádně ten vzduch, který je tady kolem té kytary, tak se nám právě rozechvěje do podoby tady tohoto podélného vlnění. Tak, zvuk popisujeme opět nějakými základními fyzikálními veličiny pro tuto oblast a první z těch veličin je intenzita zvuku, nebo také hlasitost. Intenzita zvuku se definuje jako energie zvuku, která dopadá na jednotku plochy za jednotku času. Takže já si zde vezmu zdroj zvuku, nějaký reproduktor, pak si vezmu jednotkovou plochu, to znamená třeba o velikosti strany, tento čtverec o velikosti strany 1 metr, a vezmu si čas 1 sekundu. Tak a teď z toho reproduktoru nechám vycházet zvuk. Ten zvuk v okamžiku, kdy začne dopadat na tu plochu, tak začnu měřit, kolik toho zvuku dopadlo za jednotku času. Takže já to teď tady ukážu. Tak a teď v tomto okamžiku spustím stopky a měřím 1 sekundu. Tak a energie, která dopadla na tu plochu za jednotku času, tomu říkáme intenzita zvuku. Intenzita zvuku má jednotku používanou decibel a můžeme si ukázat, jakým způsobem bychom to mohli znázornit. To znamená, dejme tomu, že tady ta dívka zaspívá nějaké komorní A, tón, hudební tón, který má takovouto charakteristiku. A na osu Y si naneseme intenzitu. To znamená, jak je ten zvuk silný, jak je hlasitý. Tak, dejme tomu, tak toto vypadá, když bude zpívat běžným svým hlasem. Pokud té dívce dáme megafon, což je zařízení, které zesiluje zvuk, tak ta intenzita bude vyšší. Je to stejné, jako kdybyste jenom mluvili nebo křičeli. Když mluvíte, intenzita je nižší, když křičíte, intenzita je vyšší. Takže zvuk s vyšší intenzitou poznáme v grafu, že ta křivka je na té ose Y má vyšší hodnotu. To znamená, ten kmit má větší výchylku.
Tak, můžeme si ukázat, jak je to s tou hlasitostí, to znamená, jak lidský organismus vnímá hlasitost zvuku a jakým způsobem, jaký to má na něho vliv. Tak, máme zde stupnici od 0 decibelů až po 140 decibelů. No a když začneme úplně dole, tak v té dolní hranici nebo na té dolní části té stupnice máme práh slyšitelnosti. Je to 0 decibelů a je to jakási hodnota, kterou ještě jsme schopni zaregistrovat. Pokud bychom šli pod 0 decibelů, tak už my nejsme schopni zaregistrovat tu hlasitost, ale měřící přístroje jsou třeba schopny tu nižší hlasitost zaregistrovat. Takže pro lidské ucho začínáme hodnotou 0, kterou nazýváme práh slyšitelnosti. Tak, třeba jenom klasické dýchání má hodnotu 10 decibelů. Pokud bychom vzali padání listí, tak to má hodnotu kolem 20 decibelů. Když padá na podzim listí ze stromu, tak je to hlasitost 20 decibelů. Tak, veškerá tato oblast na lidské zdraví nebo na člověka, na jeho soustředění žádný vliv nemá, neruší nás tady tyto zvuky. Tak, běžná lednička, kterou máme každý ve své domácnosti, má hlasitost 40 decibelů a to už je hlasitost, která nás třeba při práci může slabě rušit. Běžný hovor, který vedeme mezi sebou, má hlasitost nebo hladinu zvuku 60 decibelů. A jedoucí auto nebo provoz na běžné silnici má hlasitost 70 decibelů. Nákladní auto, pokud projede kolem nás, už má hodnotu 80 decibelů a to už je silné rušení, které nám narušuje naše soustředění. Pokud bychom šli ještě dál a vzali si třeba tu situaci, kterou jsem měl úplně na začátku, ten koncert, tak zde se dostáváme už na hodnotu 90 decibelů a tato hodnota už je pro naše ucho nebezpečná, protože pokud bychom dlouhodobě vystavovali náš sluch takové úrovni hluku, tak by došlo k poruše sluchu. No a pokud bychom si stoupli někam k letišti a pozorovali startovat a přistávat letadla, tak úroveň hlasitosti nebo hluku tady těch tryskových motorů je kolem 130 decibelů a tady i při krátkodobém působení může dojít k poruše sluchu. Ona může dojít k protažení bubínku v tom nejjednodušším případě. Tak, no a 140 decibelů je takzvaný práh bolesti, to je nejvyšší hodnota, kterou jsme schopni snést. Je to už hodnota, která nás bolí a je pro nás nesnesitelná. A samozřejmě nám praská bubínek a v tom okamžiku přestáváme slyšet. Tak. Takže když se podíváme tady na tu část vpravo, na ten vliv toho člověka, tak pokud chceme pracovat, učit se na nějakém projektu pracovat, tak bychom měli mít místo, které je klidné, které se drží do té hodnoty těch, dejme tomu, 40 decibelů. V okamžiku, kdyby někdo vedle nás mluvil nebo bychom byli u rušné křižovatky, tak už to rušení bude mít vyšší hodnotu a bude to mít vliv i na to naše soustředění se. Tak, dalším parametrem, kterým popisujeme zvuk, je výška zvuku. A jak z toho názvu již plyne, výška je dána jeho frekvencí. To znamená, čím bude vyšší frekvence, tím bude i větší výška. Tak, já tady zkusím to jenom nějakým způsobem nasimulovat. Takže můžeme mít hudební nástroj, který se nazývá violončelo. A to je hudební nástroj, který hraje vesměs hlubší tóny. Tak, dejme tomu, že si vyznačím opět třeba to komorní A, které zahraje, tak by vypadalo nějak v této podobě. Samozřejmě by nehrál teda komorní A, ale hrál by nějaké A v nižší stupnici. No a pokud si vezmeme housle, tak u těch jsme zvyklí, že hrají vyšší tóny. A pro vyšší tóny máme samozřejmě vyšší frekvenci. Takže housle hrají vesměs vyšší tóny a pro vyšší tóny je vyšší frekvence, pro nižší tón je ta frekvence nižší. Takže pokud tady by byl čas jedné sekundy,
tak vidíte, že tady je větší frekvence, tady je menší frekvence. Tak samozřejmě tu výšku zvuku nebo výšku tónu určujeme pouze u hudebních nástrojů a u zpěvů, u pískání, to znamená jenom u tónů melodických, které nám zní u žádných prásknutí, bouchnutí a ran. Tak já tady ještě jenom zmíním takovou jednu věc. Samozřejmě zvuk my si pouštíme velice často ze sluchátek. Pokud si vezmu běžná sluchátka, tak ta jsou schopna přehrávat zvuky v rozmezí 20 až 20 tisíc Hz, což je pro lidský sluch běžná hladina nebo běžné rozmezí. Pokud bychom ale chtěli sluchátka profesionální, znamená pro třeba nějaké hudebníky nebo pracovníky u mixážního pultu nebo někde ve zkušebně, tak pak bychom už museli použít sluchátka, která jsou high fidelity, znamená hi-fi, a tam mají podstatně širší rozsah. Všimněte si, ten rozsah samozřejmě překračuje i hodnoty sluchu lidského, ale ta sluchátka mají i ten význam, že nám registrují ty frekvence, které se v té hudbě objevují, nebo třeba v tom filmu. Takže na běžný poslech samozřejmě nám stačí sluchátka s tímto frekvenčním rozsahem. Pokud bychom chtěli dělat zpracování hudbu profesionálně, tak bychom museli si použít sluchátka profesionální. Tak, další, co si zde zmíníme, je pojem tón. Tón je jakýkoliv zvuk, který má stálou frekvenci. Ta frekvence se nemění. Tak my si to hned ukážeme. Tak pokud byste jenom zapískali a nahráli si tady to zapískání, tak dostanete takovýto průběh toho vašeho pískání a to je tón. Všimněte si, že ta frekvence je pořád stejná. To znamená, tady máme ten jeden kmit. Toto je doba jednoho kmitu a všimněte si, že druhý kmit je stejně, má stejnou dobu, třetí stejnou čtvrtou. To znamená, toto je stálá frekvence. Pokud bychom si vzali nějaké třeba tlesknutí, tak se podívejte, tak to vypadá průběh tlesknutí a tady už vidíte, že zde ta doba je určitě delší než tady zde nebo než tady a tak dál. Vidíte, že ta frekvence se liší. Tady by, dejme tomu, v určité části byla stejná, ale tady už je zase jiná, tady je jiná, tady je jiná. Takže tady toto není tón. Tak a samozřejmě tón pro hudbu má veliký význam. Je to pro ní základní pojem, který se v hudbě používá. A ukážeme si to na dalším snímku. Tak, pokud máme hudební nástroje, které hrají tóny, tak každý hudební nástroj má jinou barvu zvuku. To znamená, pokud na stejný tón, třeba to komorní A, zahrajeme na různých hudebních nástrojích, tak na každém hudebním nástroji bude znít jinak. A je to dáno tím, že díky tomu hudebnímu nástroji získá takzvanou barvu zvuku ten tón. Tak pojďte, ukážeme si to. Tak, pokud budou hrát housle a zaznamenáme si ten tón, tak se podívejte, takový to nějaký bude průběh. Není to ta sinusoida, kterou jsme měli, jsou tady jakési různé takové skoky malé. Ty jsou způsobeny právě tím, že rozrezonuje, ta struna rozrezonuje právě to dřevo těch houslí a to dřevo těch houslí tomu dá takzvanou tu barvu specifickou, znamená přidají se tam jakési další frekvence, říká se jim vyšší harmonické frekvence, které nám vytvoří specifický průběh toho zvuku, znamená specifickou barvu. Pokud bychom stejný tón zahráli, trubce, tak vidíte, že ten průběh je jiný. Opět zase je to taková ta sinusoida, která se nám zde opakuje, ale jsou tam jakýsi výkyv. Jednak je trubka z plechu a jednak
Tady jsme rozechvívali strunu, když to zde proud vzduchu, sloupec vzduchu. Tak, klarinet, další hudební nástroj, opět foukáme, rozechvíváme proud vzduchu, na který se nám rozrezonuje to dřevo. Tady to byl kov, zde je to dřevo. Podívejte se, opět toto jsou ty vyšší harmonické, které nám způsobí tu charakteristickou barvu zvuku klarinetu. Tak, příčná flétna, ta je opět ze z plechu, z kovu, vidíte, že ten průběh je zase specifický. Takže pokud se podíváte tady na ty čtyři hudební nástroje, které já jsem zvolil, tak každý z nich má jiný průběh pro ten stejný tón, tím pádem má jinou barvu zvuku a každý hudební nástroj my budeme slyšet se specifickou barvou, co nám bude nám znít trochu jinak. No a co hraje roli? Tak hraje roli určitě materiál. Viděli jste, že tady mohl být kov, dřevo. Hraje roli velikost, pokud budou housle menší mít tvar, budou mít větší tvar, tak samozřejmě získá to svou barvu. No a samozřejmě i ten tvar hraje roli. Jo, pokud by ty housle měly jiný tvar než tady ten, tak budou zase znít trochu jinak. Tak, já ještě zmíním něco na té druhé straně. A ta druhá strana je oblast, kde téměř nic neslyšíme. Samozřejmě najít místo tady v dnešním přetechnizovaném světě, aby bylo to místo velice klidné, je velice obtížné, ale budují se po celém světě v různých vědeckých institucích takzvané anechorické komory, což jsou prostory, které vidíte, jak je zde, to znamená, jsou speciální stěny pokryty takovým speciálním tvarem, pohlcujících vlastně jakýchsi ostnů z materiálu, který roztříští ten zvuk a ve skutečnosti ten zvuk se vůbec k vám nevrátí. Všimněte si, je to i pod podlahou a vy zde chodíte po jakési mřížce, tak aby to bylo ze všech stran z hora, z dola a ze všech bočních stěn. No a zde se až 99,99% zvuku pohltí, to znamená zde téměř absolutní klid, dokonce je zde až minus 20 decibelů, to znamená je zde takové ticho, které my už ani nejsme schopni registrovat. Znamená v takové komoře byste schopni slyšet i tluk od vašeho srdce, vnímáte i proudění krve v tepnách a říká se, že lidé, nebo je dokázáno, že lidé, kteří mají nějakou poruchu sluchu, třeba jim píská v uchu, tak zde nevydrží ani 5-10 minut. Je to pro ně nesnesitelné. Tak, jinak v taková komora k čemu slouží? No slouží k tomu, kde potřebují testovat hlasitost nebo zvuk různých zařízení. Takže testují se zde v první řadě mikrofony, reproduktory, to znamená jakési zařízení, pomocí kterých my zaznamenáváme nebo přehráváme hudbu. No a samozřejmě i různé spotřebiče, různé zařízení třeba do automobilu. Dokonce jsou komory, kde se testuje zvuk motoru, třeba Ferrari nebo takové opravdu prémiové značky mají takovéto komory, kde ladí ten zvuk výfuku, aby ladil lidskému uchu. Tak, můžeme shrnout, takže zvuk pro nás je vlnění podélné s frekvencí od 16, přibližně od 16 do 20 tisíc Hz. Týká se to zdravého mladého člověka. Na stáří nám ty vyšší frekvence se ořežou, takže máme třeba do 16 tisíc Hz. Zdrojem zvuku jsou kmitající tělesa. Pro nás nejčastěji jsou to hlasivky, struny, sloupce vzduchu. No a u zvuku rozlišujeme jeho intenzitu, neboli hlasitost, která je dána v jednotkách decibely. Čím je zvuk hlasitější, tím má vyšší hodnotu intenzity. Dále jsme si zavedli výšku zvuku, která je dána jeho frekvenci. Čím vyšší frekvence, tím vyšší výška. A uvedli jsme si, že tón je každý zvuk, který má stálou frekvenci. Takže pískání, tóny na hudebních nástrojích. Uvedli jsme si hladiny hluku, jaké jsou
že v jednotkách decibelů slyšíme od 0 decibelů, což je prach, pro nás prach slyšitelnosti, až po prach bolesti, což je pro nás už oblast intenzity, která je pro naše uši bolestivá. A že jsme schopni pracovat v prostředí, které je velice slabě rušené, takže ideálně do těch 40 decibelů, v okamžiku, kdy se dostáváme do vyšších hodnot, tak už naše soustředění klesá. Tak ještě zde uvedu zdroje, které jsem použil při tvorbě. Nezapomeňte, že máme těch videí natočených víc, najdete je na tady té adrese, kterou zde mám, anebo se můžete přihlásit k odběru a už vám žádné video neuteče. Tak to by bylo ke zdrojům, no a já už teď se vrátím zpět, vidíte, kapela za mnou už stlumila, už nehraje tak nahlas a tak by to mělo být správně, anebo si dát do uší nějaké ucpávky, když jdete na koncert, tak abyste si ten svůj sluch chránili. Takže mějte se pěkně a u další hodiny naschledanou.